novinka na bazén je vlastně z bazénu v Karlových Varech, bazén Thermal. To je vlastně 50 na skále a já už jsem tam přišla poprvé na trénink a strašně se z něho kouřilo a byla to teplá vodička, takže se mě začalo bavit plavání kvůli tomu, protože v nikdy nebyla zima. Moje první závody, nevím jestli byly úplně první, ale doteď si pamatuju na závody v bazénu v Aši. Tam byl vlastně plavecký oddíl Jiskra Aš a vždycky, když jsme tam naskákali na rozplavání, tak se vylil bazén. A to byl takový, já jsem vždycky strašně moc vyhrávala, jo, dítě malý, šlo mi všechno, dokonce jsem plavala i znaka, jo, pozor. Takže to bylo fajn na Jiskra Aš, no, ten bazén v Aši. Moje nejoblíbenější závody jsou ty, na které se dostanu a na kterých se vydaří. A mám strašně ráda Pardubice, jako velká cena města Pardubic. Tak mně se velice líbilo vlastně na soustředění, co jsme byli na Reunionu. A taky teďka, co jsme byli, to bylo hezká příroda, no. Vždycky musím pomenout ty tréninky samozřejmě. To by se mi potom líbilo na ozdravném pobytu v Jáchymově. Jo, ale nejinak Reunion a Thajsko patří mezi mé oblíbené místa. Za můj největší úspěch považuji nominaci na olympiádu, vlastně do Londýna a do Ria a také bronzová medaile z univerziády. Můj sportovní vzor byla, je a navždy bude Lesley Jones, brsařka z Austrálie. 10 400 králem negativ split. Já mám ráda všechno, ale strašně mi chutná smažený banán od Číňanů s medem. Ráda si čtu a koukám na Harryho Pottera. Můj hřích je, že mám strašně ráda čínský polívky, ale hrozně. Já díky.